lednová švihadlová challenge 2023 pro malou Arianku a Pavlínku. Jak to celé dopadlo? Pojď se pojít. Společně s Kubou a celým naším týmem jsme challenge připravovali 3 měsíce dopředu a spojili jsme síly s platformou Donio, sportovními týmy a lidmi, kteří mají srdce na pravém místě. A tihle nám myšlenku pomohli šířit dále. S našimi ambasadory jsme vytvořili hromadu videí, výzev a tréninku, podle kterých si mohl makat a přidávat přeskoky. Do výzvy se přesně zapojilo 4121 šviháků. Společně jsme našvihali 81 059 929 přeskoků, ale to nejdůležitější, vybrali jsme 1 369 415 korun, které půjdou přímo holčičkám. Během výzvy jsme navštívili holčičky a jejich rodiny. Chtějí vám všem vyřídit, že si vaše pomoci velmi váží a že vám moc děkuji. Na konci měsíce jsme uspořádali taky 2 švihácké srazy v Ostravě a v Praze. A myslím si, že to nemohlo dopadnout lépe. Atmosféra byla famózní, švihali jsme téměř 3 hodiny, zkoušeli jsme těžké triky, které vám šly neskutečně dobře a taky jsme zandali naši sestavu Popelku. Však koukni. Hrajte! Ještě jednou všem děkujeme. A vidíme se u další lednové challenge. Čau.